Jsme chtěli do toho M-ka jsme chtěli. Do M-ka. Jak jo, se nám odemklo. Ale počkej, máme tady přistávací plochu. Nebo co to je, vole? Jo, hodiny jsme chtěli udělat. Hele, co jsem? Debil. Ne, ty hodiny, debile. Jsem asi dobrý, ne? Do kostelní věže, vole? No, tady nahoru. Ideálně. Nice. A jak funguje kamera z klasku? Já nevím, vole. Nice. Myslím, že ty hodiny... Jo, ukazujou ty vole, fakt ukazujou. Ukazujou čas? Jo, teď se posunula ta ruka. Zase. Jak se to dávou věci? Ne, tam se dávají segle. To je nějaký vozítko smrti. Ty vole, to chcem. Kamo, a co to dělá? To nevím. To je podle mě nějaká past, ne? Jestli? To si bude a on bude dělat motor. Kdo on? No ten segway. No, jak se to zapíná? Nechybí nic. Nice. Krása. Počkej, co tam přidávají? Jo, tam se přidávají ty. Jaha. Nádherný. Co se tam přidává? Ty... Proč hozíš? To jsem přijel přes oheň. No ty... Materiály, ty... Aha. Ale k čemu to je dobrý, to vůbec nevím. No to je hezký možná. Vypadá to pěkně. Kolega, ty si můžeš sem dát tu dýchací masku. Sluší. Nechce taky kopat, vole? Jako nechci, no, ale... To je to pomalu, vole. Ale něco tu je? Nějaký poklop, vole. Poklop. Tak ho odklop. Jaký poklop. Koukám, že lopata byla dost potřebný nástroj, vole. Ano. Co s tím? Ale, můžem. Ježiši, ty vole, ten nejpomalejší si teď, vole. Proč se s tím mazlíš, ty vole? Já nevím, vole. Je to napsaný maintenance. Odevři to, vole. Ale ty šatří. Když to je dědek starý. Takže údržba. Ano. Údržba ostrova, vole, očividně. Kolege, ne, neoslyším se tady v tvojí pochodení, jako se budem... Pokropení, vole. Ty nechci být pokropen. Nechci být pokropen. Já jsem hned bater. Skoro zajištěná. To je neměl úplně špatný ty útržbáze. Čum? Mám hasičskou sekeru. Kde jsi sebral? Kde jsi sebral? Já ani nevidím. I kolega jí sebral, ty vole, to už je co říct. Ok, všiml taky no. Tak jdeme na ten bejvak. Ty vole, to se ten útržbáze tady fakt neměl, tohle. Maso syrový. A máme kartu. Karla. A další lokaci. Team this afternoon is discovered a painting from Mr. Waffen. The collection has gone missing. Mr. Waffen? Waffen. Often. Karl. Karl. OK. Ale. Vysávač furt luxuje. Oh shit. Some sound. Corporate line. Co okay. Si předávkoval to? Asi jo, ale každopádně my budeme fungovat ve stylu, bratři ty vole. Budem. Ukaž jak to vypadá. Takzvaný suit up, vole.
Ibibi. Okej. Okay. Páš jak vocos. A tak to on je. Kde byla taková ta první jeskyně na tu kartu, co jsme našli? To bylo u toho našeho kempu nahoru, ne, nahoře, ne? Nebylo? No, myslím, že jo. Že jo? Ne, no a druhá byla tam, kde byla ta první tiskárna, kterou jsme našli. Mhm. No, no. Ty vole, jsem v tobě, vole. Dětku prašivej. Já jsem chvilku počkal, abych nebyl ve vás. Jo, ty máš ten, máme všichni ten oblek, ty vole. A je kvalita. Od firmy Henko. No asi. To je zase šípy, hele, tady si můžeš nazbírat šípy. Jo, dnes musím mít plný inventář, než? Jo, ty rozhodně chci. Ne, ty zelený docházejí. Ty červený jsou do kuše vlastně. Kuši jsme ještě nenašli. Je to kolega. Jo, jde to. Jeho karta je dostatečná. Ty vole, facilita. Mhm. To je diskotéka. Tady někdo odpočívá. Tenhle hodně šlapal. Tomu se říká kardio. Měl bys vědět, kdy máš limit, jako. Tak jsme se všichni tam naklopili, tyjo. Co tady? Bazen? Bazen. Tady je relax zóna, kámo. Tenhle ten je hodně vyrelaxovaný. Pavouk, fuj. Bobř, tamhle choděj. Ty vole, viděli jste tady toho týpka, jak zvedal, ty vole? Ne. Jsem takový. Čum, to je lifter, ty vole. Já ten si dal místo polštáře. Jo, no. Jak je nechutnej pavouk? Tamhle chodí jeden. No, to není hezké, no. Se asi jdeme podívat na druhou stranu. Za slizem, ne, ty vole? Opon, vole, nebo co to je? No, tady jsou, to je bazén. Tam to dolezlo. Mhm. Tady to kvete, vole. Kamu. Nový hadry. Cože? Ty dáme tomu Kelvinovi. Dítě? Ne, dítě, tohle sto. Ne, ne. A kdo to je? Hi Doris, I saw on the list that you and your family have arrived. Let me know if you have time for a drink. We have lots of ketchup. Podál ty podporoval. Last ketchup. A hej kamarád, nevidím moje filmy tu? Jsi debilní. Co tam vidíš, nebo co? Ne? No, tak vidíš. No a to je jenom speciální pro Kelvin. Jdeme za tou špínou. Jdeme za nima. Ten obleček mě trošku mrzí. Prachy, dík. Tak. OK. Musím udělat rychlej proces. Už jsem se tě leknul teď. Recepce je teprve tady, jo? Možná někdo přehnal se saunou, nebo to jo, je to sauna. Nebo vana? Ty vole. Ty hudby jak hrajou jiný, ty vole. No co to je za buňky? A je nějaká vana pěkná. Ale vana, kde se takhle zavřeš? No, aby si relaxoval. Ale on je tam oblečený teda, což je dost divný. Nejlepší relax je bez duchu. Milu. Čo jiný než si Dining Hall? Tam ještě ne, vole. Má někdo podí? Já vím. To je vagína, vole. No.
Vaginální inspekce, vole. Inspekce. Inspekce, vole. Už se už vycákla, vole. Kucháme? Jo, kucháme. 3, 2, 1. Kuchej ho. Máš hlad? No všichni v sobě, hlavně. To nevadí. Myslím, se počítá. Se to na sebe napleskám, ty vole. Na šampíčko. Kobalčičky, ty vole. Tady žele na vysoký noza, ty vole. Ale to je další babína. Rozsekal jenom jeden stůl, jako. Ty vole, ti dobře plesknul. Já jsem plesknul jednou, ty. Ale není to... Ne. Můžem? Jo, čum, jo. Venku, jo. Je tak kucháme, nebo? Ten se sem snad nedostane, ten rukono, ne, ty vole? Snad ne. Tak asi můžem kuchat, no. Kucháme. Je to, se mi to někam posunul. No se to vždycky posunul. Činu se? Jo. Sice už potom, co vy jste dokuchali, ale... Tak třeba to nemusíme kuchat zároveň a... Ne, nejde, nešlo to vždycky. A to ne, potom to už nejde, když byste jako to skončilo. Ribbons. To je docela vtipný. Že je to jako... Mnoho ruky. A proč máš na sobě dejchák teď? Jo, já jsem se koupal v tom bazénu. A jo, tam bylo potřeba. Mám no, ono, když se potopíš, tak se tě automaticky... Jo, já vím. Ty vole, tady je to kámo na vysoký noze, ty vole. Ano, to je jako dobrý, ten bar v tom bazénu, jako, to se mi líbí. Jakože asi bych se nezlobil sem jet na rekreaci. No, bez těch chodících vagín. A tady je nějaká vyšší karta. Sem se nedostaneme, jo? Ne, tam útěž vázy nepustí. Tak to ale tenhle ten to rozjel. Mám v sobě píchou kytaru. Ano, co to má? Kytara? Jo. A spoustu peněz tady. Beru. Prachy, dobrý. Hej, hraju na kytaru, vole. Bet, a oni pak otočí a mlátí s ní. Jo. Attention. Note to all employees. Mr. Pufton desire all digital communication to be printed out. Do not leave digital copies of your communication on any device and discard of all communication with them. Tyva, Mr. Pufton byl trošku paranoidní, ale v pohodě. Bad pivo, shoes. Ok, zajímavá deska. A vzal si tu kytaru z baru, vem co? Ne, ještě ne. Tyva, jedu. Oni pak otočí. OK. Tohle taky ne. Jsme tady skončili. A nějaká mapa. Hele, tady jsou všechny facility. Letiště, VIP. Hospital. Televize. No jo, VIP bunker se mi líbí. Kulinary bunker. Vlastně my jsme tamhle, entertainment bunker. V tom jsme teď. Kolager, vzal jsi letáček, mapku. Golf course jsme taky byli. Ale a tady je další karta. Hezky. To je jaká fialová. Tak tam řekne ta barvička na mapě, co to je. To je jako fialová. OK, a pak tam byly další maintenance tunely. To znamená, vole... Jo, a otevře tyhle dveře. Že bude muset kutat. A ty předchozí dveře? To nevím. Se podíváme potom, stejně se bude muset vracet. Tady nám to přečte zase inštinou. A tady je. Read this ASAP. Keep an eye on Janiu. Pupton thinks he may be losing it. OK. Mě to válí, to se bráno. The calculation work. It triggered several times in... three times in... We have to get everyone out of here. We can't let the soft opening go ahead.
Já jsem následně nabrkl, myslí ten. Jo, no. Vole, na halu to dává, no. Kde brokáda? Ne. Kurva, kde jí mám? Já na to můžu dát baterku. Nemám brokádu. To je laser, kámo, já mám na tom laser. Vybavit. Jo, popsejš na brokovní laser? Já nevím. A mám ho tam. Kde? Laserový zaměřovač. Let's do this. Jo, tak tohle jde taky otevřít. Tamhle stojí ty jantaři. A vidím. Já ani naběhnem. Jo, ty jsme slyšeli za tou zdí. Jo, to je pravda. Já se bojím přibližovat ke kolegovi. To by si to zasloužilo granát tohle. Jau. Máme psaní. Doris, do you have time for a quick drink? I've been getting these themes about cubes in the bathroom. I really need some sane up in... Jau, jde do prdele, ty. Cípá, ty vole. Stačil hlavu. Asi tady zpátky vezmu lékárnu. Ta ozvěna, ne? Pěkná. Se nabaštím. Dám si drinkáče. A baštím pilu. Není to dech, a jde mě. No, se vaginální infekce. Tamhle dál jsou děti. To je vaginální infekce a to je dopis. Do prdele. Tam píšou v tom dopisu? Ne, ale nějaký, to ne, já nebudu oštit. This is how we solve the countdown. We have exactly 3 weeks to the next activation. Shit. Tohle se budeme muset zapamatovat. No, až uvidíme někde ty symboly. Máš u sebe ty poznámky? No jo, ale hledal to v těch poznámkách, kamo? No tak ty, lepší než si to zapamatovat takovou... Ona odešla ta vagína? Ještě tamhle, je. Potom, ještě tamhle tak, potom je doleva, tam byly děti, vole. No, tady jsou taky. A vagina. Jaká kouká na film. Vagina kouká na film? Jo. Dává si popcorn tohle. Já myslím, že žrála toho chlapa. No, jo, popcorn. Vymina na zemi. Už vystříkla, vole. Mini motorovka, kámo. Kecáš, nice, tvoje to se bude kácet, ty vole. Vole. Nebo něčem jiným. Tyvole, to jsme měli stavět kostel až po tomhle, ty vole. Dáme. Jo, můžem, no. Dukám. This material contains unique anti-aging properties. Ancient texts describe a cube. Nejlepší jsou ty pytlíčky s jídlem, to si dáš a doplníš to kompletně co jídlo. Ajeje, ty vole. Recently, our researchers have deciphered its activation site and anticipate the activation. Máš tam český titulky? Jo, jo. Jo, mě to překvapilo. Reset your body and yourself. OK. Můžeš vypnout tu motorovku, vole. OK. Takže oni tady dělali sérum na mládíčko. Jako vždycky věčný život. To chceš. Abych ho teda nechtěl si, ale... Já určitě ne, vole. OK, tak to je zajímavý. The island is rich in a special material. No. Je tam jenom. Oni asi něco restartovali, ale ne svý mládí. Dostali se z nich vagíny, takže. A tady je ten, kód, vole. To bude zajímavý ještě, vole. To bude ještě zajímavý, vole. Ale tam vzadu je vagína,
Jste jí proběhli? Hmm. No, to je v pohodě. No, on to čekal, veď. Ježiš, je tady je nějaká ukázka, když běží do té chodby. No. A je tady to Timmy? A asi jo, ale má nějakou divnou ruku. No, Timmy má divnou asi ruku. Když se zmutoval. Kde je to dítě, vole? Měl jste taky tu ukázku? Ne. A jenom ty. Viděl tebe, jak tě přilepil ke zdi a pak tady rozstřílil všechny a... On mi jenom říkal, že nám dochází čas, že musíme spěchat. Akorát jsem neviděl, kam utíkal, vole. Asi tudy. A nevím, jako v čem nám dochází čas. Mutant Timmy. No, to je už několik dnů a postavili jsme kostel, tak pohoho. Jako, my ale mě vždycky na těch hrách to hovoří prostě. Všichni postavili těle, jak hrozně musí spěchat a... Já se taky zkusím pokácat s tím strom. To je dobrý. A stejně i ta aku bys měl nějak nabírat, asi tu škovky docorovat nebudeš, ne? Ne. A má tam modrou tu, takže něčím se tankuje. A taky chci přefiknout nějakýho domorodce s tím, ale. Jo, to já taky chci. Ne, jako dobře, tak jo. Co? Reálně chci přefiknout, jo, takhle, s tou... Ne, reálně do té motorovky rveš tu škovky. Tak? Mhm. První motorovka na světě, do které rveš tuškový baterky. Ale jsou dobrý tuškovky, vole. Ale tady máme vozík a můžeme do toho dalšího maintenance. Ale tady někdo křičí. Pojď. Ty vole, jsem se ho dotknul, jenom. Mu upadla hlava, ty. Jo, jsem mu rozčvachtla, kámo. Wow, okej. Okay. Váma běží lost, ty vole. No, to je vencovka má. Proč máš na jednu v ruce motorovku? Že ti budu řezat penis, vole. No to teďka zedeš, bojí se. Zezeš mi moje nohy nad kolenama, tě. Blbý je, že nevidím teď na ten... Je to tady napravo, napravo už, jsme tady. Jo. No, to je ono. Tady si udělali na tom kemp, ty. A v tom případě jdeme pilovat, vole. Proč se mi vypla ta motorovka? No tady je makor úplně. No ta motorovka je ultimát, vole. No nepotřebuješ už nic jinýho. Ale ona vlastně byla i v jednice, já jsem o to zapomněl. Jo, byla nějaká, ale ne tadle. Tam byla myslím benzínovka. Jak to mlaská, ty vole. Byla, ne, Bůh se na nás zlobí, ty vole. Ty se zase chceš pomazat s tím poklopem, co? Jo, už se na to těším. Oj. Kolega, ty mazí. Pojď, mazli se. Mazli. Tak už to otevři, ty vole. Ano. Příští mazlík bude Vencel. Ty vole, Vencel je ve mně. Ty vole, ty jsi ve mně. Jsme v sobě, ty vole. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, bobík, vole. Mňam, mňam, bobí. To je voda. Fakt? Nepovídej. To byste si nevšimli. No na to, kolik je tady kabeláž a elektriky, úplně nevím, jestli se mi v nich chce chodit.